Nech odpadne, čo je kolísavé. Nech odpadne, čo je oportunistické. A nie k tej strane zostane, čo je pevné, čo je charakterné, čo chce za tento národ. Do parlamentu jsem se dostal v roce 64 jako bezpartijní, protože tady okres dostal úkol stranický a můj ředitel, můj nadřízený, prostě mě přesvědčil, že prostě bych měl tu funkci vzít, čili jsem do toho parlamentu přišel jako bezpartijní. No, nejdůležitější období teda z tohoto mýho působení je asi kolem toho roku 68, kdy jsem se tedy aktivně účastnil těch akcí proti vstupu vojsk, nebo lépe řečeno okupaci naší republiky. Byl jsem členem několika delegací, byl jsem dokonce vyslán i na sovětské velvyslanectví s protestní rezolucí. Bohužel nás tenkrát velvyslanec Červeněnko nepřijal, přestože to původně slíbil. No a po roce 68 samozřejmě nastala normalizace a samozřejmě s tím i můj odchod ze všech funkcí, no a dostal jsem se i do situace, kdy jsem v podstatě musel opustit i funkci ředitele okresního veterinárního zařízení v Chrudimi. No a zase díky tomu, že ten můj bývalý nadřízený se dostal do funkce, kterou jsem já zastával, tak jsem mě skutečně zastal a neskončil jsem tedy u lopaty. Což teda je svým způsobem moje vděčnost jemu. Tolik asi k tomu. A jak se prožíval potom to období kolem roku 89? Tak v roce 89 jsem jednak se účastnil té první demonstrace, která byla na náměstí v Chrudimi před budovou radnice. A potom jsem se účastnil několika, nebo skoro prakticky potom většiny těch shromáždění, která se konala na náměstí. Dneska jde slovo náměstí. No a v jedné, to je vlastně prakticky už to byla druhá taková událost, kdy jsem v podstatě považoval za nutný vystoupit a říct svůj názor, protože jsem se v podstatě chtěl nějak dočkat toho, že tady bude jednou svoboda. No a v tomto smyslu jsem asi promluvil. No. Pak za mnou přišli někteří zakládající členové občanského fóra, no a já jsem se stal jedním z mluvčích občanského fóra Chrudimi. No a v roce 90 jsem byl nominován do voleb a byl jsem tedy zvolen jako poslanec federálního shromáždění sněmovny lidu. No a tam jsem působil až do rozpadu federace, prakticky do roku 92, konce roku 92. Od té doby jsem potom přešel zase zpět, zde jsem potom působil jako člen zastupitelstva a později i místostarosta Chrudimi. Pokud se týče těch záležitostí, já si myslím, že to je velice důležitý období, protože tam se ukázalo, že v podstatě nejenom u nás, ale i v celém světě prostě komunismus musel jednou skončit, protože neměl další pokračování a neměl co nabídnout lidem, kromě toho, že je prostě pořád nějak utlačoval, prostě dostával do většího sevření. Tak mě uškodilo zejména v tom 68. roku, v roce zejména teda z pohledu vládnoucích, to, že jsem v podstatě byl i jedním z těch, kteří nehlasovali pro schválení smlouvy o pobytu vojsk Varšavské smlouvy na našem území. Byl jsem jeden z těch deseti, kteří se zdrželi hlasování a ty čtyři další, kterých si velice vážím, z hlasování projevili svůj jasný nesouhlas.